Moderná doba. Já se pýtám, že kde je bar? Bary jsou zavřený. Elektromobily nedobíjíme, slečno. Nemáte borovičku? Slivovici. Zatiaľ útočí len v Prahe. Ľubo, mal by ísť z mesta, bo odkedy prišiel z basy všetko, že tu začalo Ale na tie najcitlivejšie miesta. Nová totalita. Mám balič lapku, ktorú si platím. Ty ti přijde ako trapný? To je bordel nového typu. Seriál Jana Hřebejka pokračuje. Na poslední benzínovou pumpu v Praze. Iveta, Praha je peklo. Víte, já vám ji můžu půjčit. My cigáni jazdíme na koňoch. Iveta 2. Kráska z Trebišova. V neděli o 20:40 na Jojke.